Čaute, já vás zdravím po dlouhý době a dneska jsem si řekl, že pro změnu zkusím natočit vlog na telefon, což tohle už jsou záběry z telefonu. Jako se nám nějak nedařilo úplně s Petrem, že s kameramanem nějak domluvit, tak jsem si řekl, že vezmu prostě telefon a natočím prostě takový ten RAW, prostě klasický, takový obyčejný vlog. Uvidím, jestli to vůbec vydám. Takže jestli na to koukáte, tak už jsem to asi vydal, takže něco se asi povedlo. Já jsem teďko sednu do auta, je nějakých 3:15 přesně. Přejdu do fitka, to mám tak 10 minut. Někde jsem nechal nakopávač, asi v kufru. Si pro něj dojdu a dneska natočím něco z tréninku. Co mám vlastně dneska? Push a pak možná zajdem ještě do obchodu, potřebuji koupit nějaké věci. Nějaký maso, že jsem si zapomněl vyndat z mrazáku samozřejmě. A ještě nějaký drobnosti a to ještě tak uvidíte. Tak asi ještě jdu pro ten nakopávač. Jo, moje klasická výbava do auta, minimálně dvoje pantofle. Pásek, flaška nevím, spíračky, pásek. Flašku můžu asi vyhodit. Jo, tady mám svůj nakopávač. Tak, nakopávač mám tady králčí krev, kreatin a citrulin, to teď je takový moje klasický kombo. Nějak ty nakapáče občas střídám, někdy si ho nedám, že si dám třeba jenom IAčka a citrulin, když si chci fakt dát nějaký rychlejší trénink, nebo mám třeba dealudový tréninky, což mám dneska, ale možná tam dám nějaký trošku, kvůli tomu videu nějaký trošku těžší cviky, nebo těžší jako série, tak uvidíme, co z toho bude. Uvidíte, já se připoutám, zapnu písničky a vyrážíme do fitka, takže zatím. Tak, ještě malý problém, musel jsem si koupit na benzínce vodu, protože jsem si zapomněl dát do shakeru. Takže teď tady ještě... Nechám nakopávač. To je první flaška. No, by to vyšlo. Nic, jeden fitko, zatím. Tak, já už jsem zaparkoval, už jdu do fitka. Takže vám potom natočím možná rychle nějaký warm-up. Pak se pustíme do tréninku. Ty, už jsem tady minutu. Tak, už tady mám 4,5. Poslední warm-up. Pak se vezmu SBDčka a pojďme nějaký větší tady jednoručky. To vidíte za chvilku. SBDčka. Vezmu 50 první pracovní. A tak, restdayový trénink to asi nebude, nebo deloadový spíš. Dal jsem 55. Tak, uvidím, asi na tady váze zůstanu. Mám třeba 2-3 série, uvidím, co zatlakujem. Zase těžší trénink, no. Tak to má být. Thank you.
Thank you.
Máme po tréninku. Koukám, že jak je venku docela tma už. Musím si přisvítovat třeba takhle v autě.
vám to ukážu. Takhle světlem, sorry. Tak to nevypadá úplně dobře ten obraz, protože to točím na přední kameru, že abych se viděl. No tak, uvidíme. Každopádně. Dneska je 28. října. Tím pádem všichni víme, že je státní svátek, že vznik Československa. Tím pádem já nevím, jestli jsou otevřený obchody. Ty malý asi určitě ne, že jo. Třeba tady máme na náměstí třeba malý Albert, tam já ani nechodím, ten asi otevřený nebude. Ale nevím, jestli jako ten velký, no, co tady máme taky kousek. Nic, zajedu tam, uvidím, buď nakoupím, nebo nenakoupím, no. Uvidíme. Takže zatím, když tak, doufám v Albertu. No, tak Albert je zavřený. Jsem se o toho obával, takže jsem si tady v takovým malým stánku koupil sushi aspoň. A myslím, že doma mám trochu mletýho, takže si dám tu třetí porci, co mám mít maso, tak si dám mletý. To tak nějak zachráním. A bohužel no, nevadí, dáme si sushi. Tak, já už jsem doma. Hned se tady chci pustit do toho sushi, ale ještě jsem si říkal, že ten vlog taky trošku zakončíme. Ať to není úplně useknutý. Já jsem si teď jako zapnul počítač. Noťas, natáhám si hned jako všechny ty videa do notebooku a půl to sestříhat, takže doufám, že to zítra vydám, zítra je 29. Takže to bych si myslím, že to mohl stihnout, tam že ho nebude moc střihu. Bude spíš ty videa jenom nějak zkrátit, dá to za sebe. Asi tam nebudu dávat ani hudbu, počítám s tím, že YouTube mě sekne za tu hudbu, co hrála ve fitku, ale to je asi jedno. A k tomu tréninku jenom rychle, no. Nebyl to úplně yieldový trénink, byl to spíš takovej půl na půl, protože ty tlaky jsem šel těžší. Já mám PR-ko nějakých 60 asi dvakrát, třikrát. Tak ty 55 jako byly těžší a řekl jsem si, že kvůli tomu videu zkusím něco zatlakovat, ale potom jsem ušel jako takovej klasický lehčí trénink. Ty yieldový tréninky dávám většinou každý čtvrtý, pátý týden. Nebo každý čtvrtý, pátý split. Tak ale potom jsem jako už nešel nějaký, že ho, těžší. Dal jsem vlastně dva cviky na středy ramen, jeden cvik na zadní ramen a tam byla snad jenom jedna pracovní série, myslím. A pak jsem šel dva cviky na triceps, toho jeden byl ten, byly ty kliky. To byl takový finisher, že ho, na ten celý vršek, jak, co se týče toho push tréninku. Takže jako, nebyl to úplně dealový trénink, ale byl to jako v pohodě, co já jsem s ním spokojený. Těším se, až příště zase dám nějaký bomby. A každopádně ještě příště mám v plánu točit s Petrem už zase, protože jsme se teď nějak vůbec nesešli. A to mám v plánu točit takový zase tréninkový video, ale trošku jinak, než jsme točili doteď. Tak doufám, že ty představy, co o to mám, takže tak se nám to i povede zrealizovat. A uvidíme. No. Jak tady, počkejte, tady mám tu Agamu v terárku a nevím, jestli tam něco je vidět. Ona si moc ne, jak je to přesvícený. Kdyby se třeba nedoptal. Tak jo, tohle bude takový konec prvního pokusu o vlog, půldenní vlog, protože jsem nezačal točit úplně od rána, ale nevadí, tak už to stejně nedoženu. A budu se těšit příště, doufám, že u toho videa, co mám jako tak představy o tom, tak doufám, že to vyjde. No. Takže se mějte, hezkou sobotu a zatím čau.